Ale rozlišky zůstávají v útočné třetině. Vandenberg, Larsson. Je od pasu nahoru a já od petlíku dolů. Matthias Sjögren po delší době na ledě, je to pochopitelné, protože teď by to Švédové hráli přesilovku a nebo oslabení. Lundberg. Nic z toho, Girgensons. Laudávič. Bergs. Poslal do souboje Bukarce. Přišel. Baku. Ne, já jsem si tady zaklínila nohu, víš, aby se mi to... Dobrá rána. Když tam. Taky zaklínil. A je doufám, ještě jako bicepsy. Ale do toho se Švédů moc, do utkání nechce. 3,5 minuty. Do konce třetí třetiny stav nerozhodný 1-1. Cibulskis. To má vědět Johan Franson. Gustafsson. My jsme ty ruce. Znovu Franson. No, kdybych měl vybírat nejlepšího hráče na straně Švédů, tak by si to Johan Franson dnes rozhodně zasloužil. Škvorcov se objevil na modré, nikým nehlídán, ale pak se k němu Švédové stačili vrátit. Tak teď konečně dostává hra pořádný spád. Je to jasné. Švédové mají 2 3/4 minuty na to, aby si vzali svůj jednobrankový náskok zpátky. No a nebo, aby se Lotyši postarali o první překvapení tohoto šampionátu. Klase. Klase a celou skvělý zákrok Merzlikince pravým betonem. Wenberg. Wenberg, Klaasen. Teď má před sebou prostor ke střele. Merzlikins nemusel zasahovat. Gustafsson, Wenberg, Klaasen. Wenberg. Ohlášený poslední minuty, základní hrací doby. Pozor. Klaasen. Lotyši už jsou zase na svém oblíbeném metru čtverečním. No a teď i z toho důvodu, že už vůbec nemůžou. To mají 2 holky prejní. A ani teď se jim nepodařilo osvobodit, takže Wenberg může pokračovat. Merzlikins nastavil svůj plastron proti téhle střele a kompletní lotyšská pětice se teď odplížila na střídačku. Snažili se o úpak, ale bylo to spíš plížení. Vandenberg. No, tohle střídání možná byla ukázka toho, jak by to vypadalo, kdyby Švédové hráli, kdyby se rvali o ty puky, kdyby bojovali prostě. Ale to je velká profesura a potom je to trápení a to 1-1. Baklund, souboj s Freibergsem. Jensmeja. Už mě dvakrát zahrozil, jednou krásným solovým útokem přes celé hřiště a před malou chvilkou v tom bruslerském souboji s Gustafssonem. Na modré zapomenutý Linus Umar. Protože se stačili vrátit, konkrétně Sjotněks a Michaelis Redlis. Ten zlomil hokejku. Ale zastoupil ho velmi dobře Andris Džerič. Ještě Ronald Stěnič. A tady uprostřed jsou ty pepinky. Poslední 30 vteřin. Girgensons, počka, vašeho spoluhráči vědou. Jeniš má před sebou prostor, jenom že Markström utěsnil ten prostor. No a tohle už Švédové pravděpodobně nestihnou. Ritolu zastavil offside, 9 vteřin a 5 desetin, přesně před koncem základní hrací doby. No, tady se můžeme podívat ještě na některé ty momenty. To je ten souboj Gincevi. Tak. Tady je ta klička, ta střela na první. A viděli jste, jak mu těsně před tou ranou poskočil potom do nějaké nerovnosti. Tady se ho srovnal. A hop. A v tu chvíli jsem poslal na druhou hranu, potřeboval, proto nabral a poslal doleva nahoru. On střílel doleva nahoru, ale Ne až tak moc nahoru. Ne, vedle brány, takže už se dobrá. Uvidíte, až přijede zítra. Jo.
Viděli jsme hráče, který je příkladem klubové věrnosti posledních 7 let. Hájí barvy Dynama Riga. 9,5 vteřiny. Lotyši jsou navazování Girgensons a proti němu je připravený Matthias Schägrer, který byl úspěšnější v téhle dovednostní disciplíně. Dělám ho menší. Z velké dálky to zkusil Adam Larsson. Tady nerobím. Ale už se nic nestane a budeme svědky prvního prodloužení. Můžeme udělat 4-2. Opticky to vypadalo, že Švédové mají víc hry. To byla taková trošku fotbalová Barcelona, poměr držení balónu, tady v tomhle případě Kotouče, ten samozřejmě na straně Švédů. Ale ta efektivita v tom dostávání se do šancí, já si myslím, že byla 50/50. Souhlas. Začalo prodloužení, začalo první prodloužení tohoto světového šampionátu. Odvádí velmi dobrou práci, jakožto obránce až za brankovou čárou soupeře. Keninč. Sjotněks. Freiberg, Keninč. Tahle střela byla zblokována Gustafsonem. Lotyšsko zůstane skutečně třetí. Jestli si někdo pustil hodně hry, tak Švédové jsou opravdu žlutí. A žlutí už vědí, že někde udělali chybu. Oni vědí, kde. Zase se ukazuje, že pokud ten slabší tým trošku oceníte a necháte ho tým. Ne. Žlutí jsou Švédi. Vůbec to strašně ubývá, že ten rozdíl není takový, jako to bylo třeba před 10-15 lety, že se s tím zápasem dalo úplně v pohodě něco udělat. Dneska to nejde. Silní jsou všichni stejně, rychlí jsou všichni stejně. A vystřelit také umění, stejně jako to předvedl Guntis Galvinč. Jako Markström. Jenom technická Jagr tam nehraje. Má pořád asi 170 cm. A potom rozhodují ty individuální dovednosti taní ve prospěch. Počkejte, nemůžeme to plus dělat. nějaká taktika. A pokud i v tomhle uberete, jakože dneska Švédové v tomhle hodně ubrali, tak je to vyrovnaný souboj. A tady už to zavřeme. Minuta a půl. Z prodloužení je pryč. Adam Larsson. Erik Gustafsson. A hezky všechno pěkně od začátku. Tak do třetice. Larsson. Tady je to vysoko právě. Tady je to vysoko. Už je to. Jan Sandström. Měl to jednoduché. A Kinsmeja. Miksim Drašis. Hodně nebezpečná střela, schovaná za obránce. Cibulskis. Ale s Jimmy Erikssonem si poradil Freibergs. Jimmy Eriksson po druhé. Tentokrát se velmi dobře vrátil Škvorcovs. Škvorcovs musel počkat, až spoluhráči dostřídají, individuálně se prosazuje a teď trefil Adama Larssona. Klasen. Jenomže tohle Elvis hazování Nygren, Vandenberg. Daugavič. Sjotněks. Markström také musel ukázat, že umí používat ramena tak, jako protějšek v lotyšské brance. Tady se otevírá prostor pro Umarka. Já myslím, že čistý zákrok. Já bych také řekl. Naopak Švédové jsou vykázáni. Tady se na to díváme teďka. Ano, hraje vysunuta do středního pásma, tohle byl čistý zákrok, Umark skončil v brance, takže Švédové byli posláni až do střední třetiny. Já jsem se chtěl jenom podívat, že tam nebyl přesprůstřed, protože to znamená, že když bránící hráč zasáhne Kotouč, že to není faul. On ho nemůže podníst, nemůže ho vlastně sundat v rámci toho zákroku.
Ale tady si myslím, že to pravidlo vyhovovalo. Poslední minuta a 3/4. Franco. Erik Gustafsson. Eriksson, Clarkson. Provedl si Cibulskise, je u něho Těnič. Cibulskis bojuje s Wenbergem, to je teď dvojička, která bojuje u zadního mantinelu. Cibulskis byl důraznější. Nahrát může Kurtis Galvinč. Můžení 2-1, bylo to velké švédské trápení. Lotyšský nováček v braňce Verslikins odchytal vůbec první zápas na mistrovství světa dospělých, předvedl 40 zákroků, byl zvolen nejlepším hráčem lotyšského týmu naprosto po zásluze. Nyquist dal vítězný gól v čase 64:06, tedy 54 sekund před koncem prodloužení a pro Nyquista to byl 5. gól na světovém šampionátu v jeho kariéře. Co nestihnete v televizi, můžete vidět na webu. Všechna utkání, sestřihy nejlepších akcí, nejrychlejší zpravodajství, rozhovory s hráči a přehledné statistiky. Prožijte hokejové mistrovství světa na www.čtsport.cz. Se Štědroněm máte z hokeje víc. Tento pořad vám přináší štědrý operátor Tesco Mobile. Mimořádné sportovní zážitky a hokejové sázky v mobilu vám přináší Tipsport. mobil.tipsport.cz. Hustou porci nerušené zábavy přejí řecké jogurty Milko. Nivea Men, oficiální sponzor mistrovství světa IIHF v ledním hokeji 2016. Nějaké prohlášení. Do světa hokeje vám otevírá Slovaktuál. Tak děvčata pracovala dobře, ne? Inovacím. Musíme to zhodnotit. Táta, musím vlézt. Přejeme vám skvělé zážitky při sledování hokeje, ať už jste kdekoliv. S tabletem Yoga Tab Pro se zabudovaným projektorem. Lenovo. Electroworld, sponzor pořadu. Kdyby byla barva jednoduše jen pouhou barvou, potom by byl Bauhaus jen obyčejnou prodejnou pro kutily. Bauhaus, sponzor pořadu. Ačkoliv světovým hokejovým epicentrem se ode dneška stává Moskva, i v Praze si můžete vychutnávat tuhle krásnou hru. Zítra od 14:00 se v Tipsport Areně koná miniturnaj klubů, kde budou dovednostní soutěže, potom také rodiče přispějí do debaty s trenéry a hlavně od 18:30 můžete v rámci projekce sledovat druhý zápas českého národního týmu na tomto světovém šampionátu. Sportozdar a hokej zvlášť Park legend se plní legendami ruského hokeje, ale také diváky a obě skupiny mají jeden jediný cíl: shlednout úvodní zahajovací zápas Arena. Jenomže ta statistika budovy. Další varianty jsou prostě podvody
ale přesně se neví co a jak a hokej skončil. Já bych přidal ještě jeden důvod, třeba Rusové pořád hledají halu, kde by konečně vyhráli domácí mistrovství světa, takže když se jim to v jedné hale nepovede, tak se přesunou jinam. Park legend je tedy další okázalou stavbou v rámci ruského sportovního stavebnictví.